se dostáváme do Plzně, tady bude také pokračovat 7. kolo nejvyšší české hokejové soutěže, tedy Tipsport Extraligy. No a před námi je souboj domácí Škodovky proti brněnské Kometě, tedy jedná se o duel dvou týmů, které nezastihl začátek nové sezony úplně nejlepším rozpoložení. Konec konců to může potvrdit také pohled na tabulku, kterou máme právě tady, protože plzeňští hokejisté jsou zatím až 12. přičemž až v tomto týdnu dokázali dvakrát vítězit doma nad Karlovými Vary a překvapivě v Liberci. Kometa naopak má 8 bodů, v pátek překvapivě jednoznačně porazila Hradec Králové doma 4-0. Tak pro oba dva týmy to může být už teď poměrně důležitý souboj. Máme zhruba 3 minutky do začátku utkání, pojďme se proto podívat na sestavy obou dnešních soupeřů. Nicméně pouze drobné změny. Miroslav Svoboda nastoupí v plzeňské brance, záda mu bude krýt Dominik Pavlát. V obraně budou hrát Kaňák se Zámorským, Baránek s Kvasničkou, Budík se Talošem. Ze 6 obránců posílají trenéři Kořínek a Bombic do boje. No a útočné formace ve složení Šlajs, Kolítek, Rekonen. Ve druhé Blomstrand, Suchý a Hrabík. Ve třetí Meyer, Mertl a Adamec. No a Lang, Palát a Sedlák. Číslo 4. Pojďme se podívat na brněnskou Kometu. Martin Pešout se stále musí potýkat s poměrně rozsáhlou marotkou. To se ale netýká brankářské dvojice. Marek Čiliak bude dnes tím hlavním golmanem. Matěj Tomek mu bude krýt záda. Obránci budou hrát ve složení Ščotka Forman, Čeřík Holand, Bulaši a Hrba. Se sedmým obráncem bude mladý Patrik Vajmon. No a útoky. To je první formaci Jakub Flek s Petrem Holíkem a Lubošem Horkým. Ve druhé lajně Martin Takjovič s Tomem Salinenem a Radkem Koblíškem. Třetí formaci Andrej Kolár, Adam Zbořil a Eduard Šalén. A ve čtvrté lajně Jan Dufek, Jakub Malý a Tomáš Vincour. Máme se také ještě na čtyřici rozhodčích. Těmi hlavními budou pánové Oldřich Hejduk a Filip Vrba. Na čeráky pomáhají Tomáš Brejcha a Ondřej Malý. Začátek nového ročníku Tipsport Extraligy moc nevyšel, tak vstupují do tohoto utkání po vítězném utkání. Plzeňští vyhráli v Liberci 3-2 po prodloužení, zatímco Kometa Brno porazila doma Mountfield Hradec Králové 4-0, ač hosté byli střelecky výrazně aktivnější, ale to teď se vlastně dá říci i o tom souboji Liberec-Plzeň z pohledu libereckých bílých tygrů. Nicméně jsou to právě dva brankáři, kteří by mohli hrát důležitou roli i v tom dnešním zápase. Zatím rovnoměrné rozložení sil mezi oba dva plzeňské golmany registrujeme na straně výběru Petra Kořínka. Miroslav Svoboda a Dominik Pavlát zatím dostávají hledě víceméně stejný prostor. To Kometa má jedničku uhršenou poměrně jasně a to je Marek Čiliak. Právě na jeho výkony tady budou Brně hodně spoléhat. Tým velmi výrazně posílil v průběhu letní přestávky, ale ono to asi přece jenom ještě nějaký čas bude trvat, než si to v Brně všechno sedne. Navíc stále chybí hráči jako Stremberg, Kundrátek, dnes navíc chybí také Marek Dialoga, což je samozřejmě špičkový obránce na poměry nejvyšší české soutěže, nicméně také plzeňčtí hlásí ztrátu v podobě absence obránce Jana Piskáčka. A tak šanci dostávají další, třeba v té první brněnské obraně uvidíme Lukáše Formana, hráče, který zatím nastupoval spíše v Třebíči, šance lize tedy v té druhé nejvyšší soutěži. Letošní extraligový start. To už je pro změnu plzeňský kapitán Jan Šlajs, zatím 3 asistence, žádný vstřelený gól. Šlajs bude hrát opět po boku Petra Kolítka a asi té nejvýraznější plzeňské posily v průběhu letního přestupového období Alexiho Rekonena. Ale to už také úvodní hazování bylo hozeno a Petr Záborský je tím mužem, který okamžitě nahazuje kotouč do útočného pásma domácího celku. Tady je Jakub Flek. Samozřejmě po řadu let zažil atmosféru derby zápasu s Karlovými Vary v době, kdy ještě oblékal barvy energie, nicméně by odpust
zatím poměrně slušném účinkování na světovém šampionátu zamířil do brněnské Komety. Opět jsou domácí v útočném pásmu, ale Šlejcová přihrávka byla až příliš prudká. Lukáš Kaňa, který dnes zaskakuje v té první obrané formaci, ji nestihl v útočném pásmu a oba dva týmy poprvé střídají. Máme za sebou 45 vteřin tohoto zápasu. Zatím Dominik Furch, který samozřejmě Marek Čiliak a Miroslav Svoboda jsou bez práce. Samozřejmě dnes tady Kometě chybí Dominik Furch, který s týmem také nepřicestoval sem do Plzně, ale samozřejmě další svých brankářů, kteří by měli patřit ke špičce soutěže. Teď Ludvík Blomstrand. S Krištofem Hrabíkem. Nicméně to už se prosazují zase z té brněnské Komety. Pani Martin Zatěvič nedokázal akci rozehrát, přesto mají domácí poměrně velké problémy s rozehrávkou. Výborně tam napadá to zatímnou gol slovenský útočník Andrej Kolár. Lížek. No a Kometa si zahraje přesilovou hru v čase 1.39. Dvouminutový trest za podražení pro domácího nočníka Ludvíka Blomstranda. Hvězdné Komety dostávají hned na úvod tohoto zápasu možnost zahrát si v přesilovce. Ještě jednou evidentní zákrok Ludvíka Blomstranda. Jak Kometě bude chutnat první přesilovka tohoto zápasu v tom vítězném zápase proti královéhradeckému Mountfieldu, se domácí dokázali prosadit z přesilovky jednou ve druhé třetině, kterou panovali domácí poměrem 2-0. Prosadil se zatím nejproduktivnější brněnský hokejista této sezony Luboš Horký. Horký samozřejmě nechybí. Ledové ploše je tam společně s Vincourem a také Martinem Zatěvičem. Zbořil. Zatím taková rozvážná kombinace brněnských hokejistů v útočném pásmu. A teď trochu více prostoru před Tomášem Vincourem, který dostal příležitost zakončit z mezikruží. Každopádně našel pouze místo, kde byl připravený plzeňský golman Miroslav Svoboda. Na 80 vteřin zbývá do Blomstrandova návratu, navíc se hostům opět povedlo vyhrát vazování. V útočném pásmu mohou tak pokračovat v té přesilové situaci. Rána bez přípravy, kterou sice Svoboda vůbec neviděl, ale v tom zakončení ze strany Petra Holíka nemusel vůbec zasahovat. Vět Adam Zbořil. Hodně ofenzivní formaci slaví brněnský tým do té přesilové hry. Pokud vidím dobře, tak to není ani jeden obránce. Holíka, tady je Adam Zbořil, je opět z pěti útočníky v útočném pásmu. Operuje Kometa a tohle vypadá na zajímavou souhru, kterou nakonec může zakončit Vincour. Ještě jedna předávka a je to první gól, který zaznamenal Petr Holík. První trefa Petra Holíka v této sezóně Tipsport Extraligy. V čase 3:00 se tady Kometa ujímá, vedení 1:0, byla to dobře hraná přesilovka. Vincour tam ještě zadovkou stačil uvolnit právě brněnského hokejistu, který prostřelil Miroslava Svobodu, možná mezi betony, možná těsně kolem nich. Každopádně moudřejší budeme po zhlédnutí opakovaného záběru. Tady ještě jednou to Vincourovo přiťuknutí a Holíkova rána. Tam se Miroslav Svoboda okamžitě rozčiloval. Tam nedošlo k bránění, ale vůbec ne. Zatěvič sice přejel kolem brankoviště, ale tady se o žádném nedovoleném bránění opravdu hovořit nedá. Takže Petr Holík otevírá na konci třetí minuty skóre tohoto utkání a Kometě Brno se povedla užít hned první přesilovka tohoto zápasu. Se,
hokejisté pozdě zkouší odpovědět, konkrétně je to Niklas Meyer. A dánská posila vůbec první dán v historii plzeňského týmu, který přestoupil se na zápas všech zatím, ale čeká na první kanadský bod. Tak má ale dobrou příležitost, Tomáš Mertl je vyrovnáno. Tak to vedení Komety vydrželo pouze 37 vteřin, než se Tomáš Mertl prosadil z přebrankového prostoru a okamžitě upravuje na 1-1. Byl vynikající tlak morální celé třetí plzeňské formace. Meyer, Mertl a Adamec se zapojili teď do té honby za vyrovnáním, která tady vypustila přesnou trefu Tomáše Mertla. Na konci čtvrté minuty máme tedy srovnáno na 1-1. Ještě jednou ta přesná rána morální Tomáše Mertla. Dobrou práci tam odvedl také Petr Zámorský. Přikývko Mertlovi jako to určitě velmi dobré pozice. Páni prvenční hokejisté opět v útočném pásmu, tady je Kučeříkovo nahození, které se ale zastavilo pouze o brusle plzeňských hráčů. Eduard Čalé se dnes objevuje také v brněnské sestavě po té, co marodil a nezasáhl do toho posledního zápasu proti Hradci Králové. Jisté Komety nedostali k dalšímu zakončení v útočném pásmu, ale tím sledujeme pěkný zápas. Hodně ofenzivní, jsme viděli také dva góly za necelé 4 minuty. Konec konců vzájemné zápasy i v tom minulém extraligovém ročníku byly nesmírně vyrovnané. Tři z nich došly do rozhodnutí v samostatných nájezdech. Musel řešit další situaci. Rychle nájezdu brněnských hráčů do útočného pásma. Vypadá to, že vypálil nakonec Jan Dufek. Také pro něj to je hodně pikantní zápas, protože on právě z Plzně přešel v běhu toho letního přestupového okna do brněnské Komety. Tak to zaměstnal Miroslava Svobodu rychlou ranou švihem. Nicméně plzeňský golman měl otevřený výhled, stačil poměrně s přehledem zakončit zování tady v útočném pásmu brněnské Komety. Se po něm okamžitě odrazil na hlu Vojtěcha Budíka. Přesto zatím hosté výborně napadají v útočném pásmu. Teď to měl na svědomí Jakub Flek. Další práce pro Svobodu z toho nebude. Naopak je tady na druhé straně rychlý protiútok. Ludvík Blomstrand, muž, který s tím vyloučením vlastně daroval Kometě přesilovku, když následně padl gol Petra Holíka. Se na chvilku zapojil do hry teď právě Holíku Kotouče. Tady je Ščotka na modré čáře a rána bez přípravy, která skončila pouze na zadní mantinelu, to vyslal Lukáš Forman. Opět jako Flek, Ščotka. Suchý byl hodně důsledný a nakonec se pomohl v rozporu s pravidly, takže v čase 5.33 je tady další vyloučení. Dvě minuty dostane tentokrát Filip Suchý z plzeňského týmu. A bude to dvě minuty zadržení. No, Kometa, která patří zatím ke špičce co do využití přesilový her, tak dostane další zajímavou příležitost. Konec konců i Petr Holík dokázal přesilovku využít. Když se zaměříme na to procentuální využití přesilovek, tak Kometa před tímto zápasem měla 31% a 82% využití přesilový her. To číslo té trefy Petra Holíka ještě o něco stouplo. Takže pro Plzeň další výzva. Zvládnou situaci ve čtyřech. Jsme na konci šesté minuty, hosté už jsou opět v té své mohutné ofenzivní síle. V útočném pásmu 5 útočníků, žádný obránce. Složení, kterému věří kouč Martin Pešout. Ale tohle oslabení zatím domácí zvládají bez jakýchkoliv problémů. Kometu ještě na chvilku zdržel v útočném pásmu Alexi Rekonen. Tohle nakonec nebude offside, byť se někteří plzeňští fanoušci tady rozčilují, že se jednalo o postavení mimo hru. Vincor už nestihl v útočném pásmu a tu první minutu přesilovky Kometa prakticky ani nevystřelila.
Vařil. Už je tam taky obránce Ščotka, který doskočil ze střídačky. Vincour, Zaďovič, Petr Holík. Je zbořil a nakonec rána. Velmi štipavá podání Tomáše Vincoura, který zkouší štěstí z různých pozic, ale opět našel pouze připravenou lapačku Miroslava Svobody. Tak tuhle pasáž, hry v početní převaze přece jenom zatím sehráli lépe, kdyby trošičku prostřídali svou sestavu. To plzeňská škodovka, co do procentuální úspěšnosti ubráněných oslabení je zatím vše v té horní polovině soutěže se 84% před startem tohoto zápasu. Podávalo páté místo, mimochodem nejlepším týmem na oslabení v celé soutěži jsou zatím hokejisté Mladé Boleslavy. Ještě 40 vteřin do návratu Filipa Suchého, Koblížek v dočném pásmu. Vydat se s Hrbasem, tady opět Marek Hrbas, jeho nahození teď Svoboda vůbec neviděl. Jenom tak roztáhl ruce kolem sebe, ale měl štěstí, že Hrbasův pokus byl sražen mimo. No a už je také finský kapitán týmu Tomi Salinen. Pátek odehrál první zápas proti Mountfieldu, hned si připsal asistenci. Koblížek, ještě 14 vteřin přesunovky, další rána Hrbase. A to je obrovská šance, kterou měl Flek, ale netrefil. Možná i branková konstrukce teď pomohla brankáři Miroslavu Svobodovi, ale to byla tutová příležitost Jakuba Fleka. Když se tam zjevil zcela sám ještě dvě vteřiny a tuhleto přesilovku Kometa nevyužije, přesto ještě zůstává v útočném pásmu a Svoboda dokázal odrazit další kotouč po ráně Jakuba Fleka. Přesto ještě to jsou pro Plzeň poměrně těžké chvíle na vlastním obraném pásmu. Hrbas. Flek. Dává se vyprodoučit, ale je tam hodně těsně bráněn Vojtěchem Budíkem a teď už se domácí osvobodí, alespoň tak, že dostali kotouč do středního pásma a dobře, tam ještě napadal také Petr Kodítek. Začíná devátá minuta utkání a druhá minuta přesilovky Komety byla velmi nebezpečná. Jakub Flek byl útové příležitosti k tomu, aby zvýšil nástup brněnského celku na 2-1, ale nakonec se mu nepovedlo překonat brankáře Svobodu, co teď na druhé straně Václav Adamec. Ta třetí kotinská lajna se postarala o vyrovnání, ale tady pozor, Eduard Čalé směřuje dopředu. Čalé v šanci ještě hledal najíždějícího spoluhráče, přesto je tady ještě obrovská příležitost, kterou nedokázal proměnit kanadský obránce Red Holland. Tak se Svoboda zaskvěl. Čalé tam zvykal s Kolárem dopředu. Rychlé přečíslení, ale možná tu vůbec největší šanci celé akce měl nakonec obránce Red Holland. Ale Miroslav Svoboda zatím svými zákroky drží Plzeň. Prostě jsou aktivnější, teď ale musím bránit, protože Majer hledal Suchého. Vážně tady zase bude jako první Red Holland, ale nerozehrál přesně. Všechno je také Krištof Hrabík. Který směřuje právě na Hrabíka, který je tam s Blomstrandem a Suchým, ale ani tato kombinace nepřinesla úspěch. Co na druhé straně Dufek? Zvládá tyčku do útočného pásma, stále Jan Dufek, jeho backendová nabídka přes branku hledala někoho ze spoluhráčů, ale jako malý neměl hokejku na ledě a nemohl zakončit. Je hodně dlouho bez přerušení. 10,5 minuty před koncem první části hry stále platí stav 1-1. Za tím kotoučem jde Dufek a podstoupí těžký souboj s Vojtěchem Budíkem. Ještě Dufkovi přijel na pomoc také Tomáš Vincour. Ještě nahození Blomstranda, tady se Dufek málem dostal ještě k zakončení a už má kotouč ve své lapačce Miroslav Svoboda. Máme tu první komerční přestávku v úvodní třetině. Thank you.
vracíme se zpět do Plzně. Sledovali jsme poměrně rušný úvod utkání, dvě brzké branky za necelé 4 minuty. A také další druhou nebezpečnou přesilovku podání brněnské Komety. My si nabídneme ještě tu obrovskou šanci, kterou měl Jakub Flek. Těžko říct, jestli to byl brankový oblouk anebo tyč. Každopádně tohle je ta další akce mezi Šalem a Kolárem, po které takto vyplaval do velké příležitosti Red Holland. Zkusil najít mezírku mezi betony Miroslava Svobody, ale ten dokázal opět podržet plzeňský tým. Zatím 8-1 statistika střel na bránu, která hovoří jednoznačně pro brněnskou Kometu, a domácí opravdu za ten nerozhodný stav mohou děčit především výkonu svého brankáře Miroslava Svobody. Ale hned ta první střela na bránu, která letěla na Marka Čiliaka, skončila v brance z hokejky Tomáše Mertla. Bude přece jenom zakázané uvolnění. Šárovní rohočí se po sobě dívali, jestli přece jenom přeruší hru nebo ne, ale teď se tady potom vrátí do blízkosti Miroslava Svobody. Ještě místní hlasatel také doplnil asistence u těch gólů, které zatím stanovují skóre 1-1. Co sledujeme v akci, opět informaci brněnského týmu, ale Holík neuspěl na vazování. Takže tak budou zase hráči plzeňské Škodovky. Ale ten se moc daleko nedostal, zatím obtížně. Plzeňští hokejisté zvládají ten přechod do útočného pásma. Ještě Kolítek je tady ve spolupráci s Rekonenem. Poměrně dlouho samozřejmě Rekonen působil ve své domovině, ale jsem to pozdě zamířil z týmu Karlskroga, který hraje ve druhé nejvyšší švédské soutěži. Teď je hra přerušena, 2 minuty. Stane nejspíš Petr Holík, jsem viděl dobře. To by tedy znamenalo první přesilovku. Ale jsou tam otevřená vrátka také na plzeňské straně, takže také Alexi Rekonen dostane menší trest. Takže půjdeme hru ve čtyřech, v čase 10.35, dva různé tresty na obou stranách. Rekonen a Holík už sedí na trestné lavici a je to takový nenápadný souboj, dá se říct, zcela mimo hru u brněnské střídačky, po kterém tady jsou vyloučeni hráči na obou stranách. Tak uvidíme, komu bude více prostoru na ledové ploše svědčit. Zámovský samozřejmě v této situaci nemůže chybět na ledové ploše. Vynikající bruslář s velmi dobrou střelou. Lomstrand. Ale Ludvík Lomstrand ještě udržel v tom útočném pásmu. Ale Mrtla ho neposunul přesně, ten přesto dohrál dobře souboj s brněnským obráncem Markem Hrbasem. Také Marek Hrbas je novou tváří brněnského týmu, přišel z Litvínova. Konec konců dlouhou dobu Vínově působil také Jan Ščotka, nicméně ten nepřišel přímo ze severu Čech pro Komety, ale způsobení vždycké mý veskylé. Holend, no opět, to byl hraniční zákrok, podání hostujících hráčů, nicméně tentokrát ruce rozhodčí zůstávají dole. Minuta hry ve čtyřech je za námi, vlastně jsme neregistrovali ani žádné přímé ohrožení jedné nebo druhé branky. Vojtěcha Budíka, tady je Suchý, který dostával přihrávku do dobré pozice, ale teď je tady pozor na rychlou protiakci podání brněnských hráčů, nicméně tam se zamotal s koučem Adam Zbořil. Když to vypadalo, že by se mohl dostat za všechny plzeňského obránce a pelášit směrem na bránu Miroslava Svobody. Přihrávka pro Baránka, opět nabídka trošku na dlouhou hůl pro obránce plzeňské Škodovky, a tady už se Suchý k dorážcem dostane, protože Kotouč nechal na svojí lapačce kař Marek Čiliak. Tohle ta drobná šarovátka nejspíš žádné další tresty nepřinese. Tady je právě Marek Čiliak, jestli nebo ne, 59 zákroků dokázal připsat při té páteční míře Komety nad Hradcem Králové 4-0. Vytvořil tím rekord, kdo
pěkný brankář udrží čisté konto a přibližně se tolik zákroků tuším, že překonal Dušana Salfického, kterému se to povedlo někde na začátku tohoto století. Teď ale po těch 59 zákrocích přišla první střela Tomáše Mertla, ze které čili jak inkasoval, každopádně i tak je zatím Čiliakův tým o něco aktivnější a střelecky rozhodně. Ta hra ve čtyřech úplně nesvědčí. Ještě 7 minut a 34 vteřin po zakázaném uvolnění se bude opět hazovat v blízkosti Marka Čiliaka. Pincour. Tak za chvilku budou hodík s rekorderem opět na ledové ploše a vidíme tu klasickou herní situaci v pěti na obou stranách. Výborné zpracování v podání Šaleho, který okamžitě hledal před tankou najíždějícího Petra Holíka. Ale situace 3-2 také propozeně, ale ze střídačky tam doskočil Horký. Přesto nakonec přišlo poměrně nebezpečné zakončení, které se postaral Petr Kodítek, co teď na druhé straně Šale. Svým pohybem a především rychlostí zatím motá plzeňským zadákům hlavy. V 17 letech opravdu velký talent českého hokeje. Herbás, Šalé. Petr myslel krásně, tady je Gulaši. Trefil pouze Schleisa velmi bolestivě do rukavice. Tam má Schleis velké problémy, kdo by se snaží dojet na střídačku, ale vůbec plzeňští zvládli. Schleis využil i výpomoci svých kolegů, aby se dostal šetření pokud možno co nejdříve. Další dlouhý úsek ve středušení sledujeme. Budík. Předu spěchá Martin Lang, to znamená, že i čtvrtá plzeňská formace se teď dostává ke slovu. Sebastian Malá se snaží ještě pokračovat v té Langové akci, ale místo toho je tady brněnský protiútok. Flek, ale zase je nahrnutí kotouče na Reta Holenda a tady je pískán offside. A také tady další komerční přestávka první třetiny. Plzeň Kometa zatím v utkání 7. kola Tipsport Extraligy 1-1, v utkání, ve které má zatím určitě více práce. Plzeňský gólman Miroslav Svoboda, my se můžeme podívat na některé předchozí situace. To bylo zajímavé před výsledný 3-2, které nakonec zakončoval autor vyrovnávací branky Tomáš Mertl, ale zadáci Komety Brno se snažili rychle vrátit zpátky. Mimochodem ta statistika střel stále hovoří o velmi výrazné převaze brněnské Komety v poměru 9-2. Poslední zápasy brněnského týmu už dávali trochu více optimismu. Sice přišla v týdnu porážka s Třincem 2-4, ale poté vítězství nad Hradcem Králové 4-0. Větřené vítězství po nájezdech na ledě Liberce 3-2. A tohle je právě historicky první dánský hráč na plzeňské Škodovky. Reprezentant účastník světových šampionátů Nikolaj Rodesmeyer. Takže i on zatím stále čeká na svůj první kanadský bod. Celých 6 minut do konce první části hry se rozjíždí další útok. Jednoduchý přechod do útočného pásma zvolil tentokrát útočník Radek Koblížek. A je tady další dobrá střelecká pozice, ve které byl Kučeřík. Nahození, které se možná odrazily od tyče. Neví, jestli to byl beton, Miroslava Svobody nebo branková konstrukce, ale opět měl plzeňský golman naprosto zakrytý výhled. Zatím hosté slaví úspěch s takovým velmi jednoduchým hokejem. Tady ještě jednou Čeříkova rána. Poměrně dobré pozice, kterou Miroslav Svoboda zvládl zlikvidovat. No ale směrem dopředu to zatím v podání domácího celku opravdu není žádná velká sláva.
hosté zůstávají i nadále výrazně nebezpečnější. Další vazování v útočném pásmu pro brněnský tým zbořil souboj s Filipem Suchým. Když Budík jmenuje se Zámorským. A zase ten vynikající forček hostujícího celku, který připravil málem velkou šanci pro Adama Zbořila. Forman. Šotka. Petráš Forman, který tady byl povolán z Třebíče, aby naskočil do sestavy místo chybějícího Marka Dialogy, a Svoboda připisuje další zákrok. Tentokrát je takovému nevinnému nahození od mantinelu. Zemská protiakce a v ní tady Ludvík Blomstrand, ale okamžitě Šotkou naražen na mantinel. Tu je vidět, že zemským Indiánům schází lehkost v útočném pásmu. Uvidíme, co teď Marek Baránek. Zdělil se najít Podítka, ale ten měl vzorující chvíli zablokovanou hůl. Ještě jednou Podítek. Kaňák. Jeho nahození, které vůbec Čiliak neviděl. Každopádně tady po další době zase pobyt přesně v útočném pásmu Baránek. Nahození, které minulo Šlajzovu hůl a skončilo pouze na zadním mantinelu. Zapracoval opět v útočném pásmu Petr Kodítek, zatím jeden z nejproduktivnějších plzeňských hráčů v této sezóně, pouze rekordem má tím budu o něco více. Teď ale pozor zase na rychlou protiakci a nebezpečné zakončení Jakuba Malého. Je ta čtvrtá brněnská formace schopná si vytvořit zajímavou příležitost v útočném pásmu, ale teď pozor na plzeňský protiútok. Zámorský. Začít ještě otočit hru na druhou stranu a také Plzeň si vyzkouší hru početní převaze. Výhoda končí právě teď a 2 minuty za cross-check dostane jeden z brněnských hráčů. Čas se 16.24. Už směřuje za katr Red Holland. Kanadský obránce Red Holland dává vlastně Plzni k dispozici první přesilovku v tomto utkání, byť není úplně prvním vyloučeným brněnským hráčem, tím byl Petr Holík v tom souběžném trestu s Ludvíkem Blomstrandem. Vlastně Alexi Brekonenem, ale vyhrál ve čtyřech. Teď tady ta první čistokrevná plzeňská přesilovka. Kometa zatím hrála dvakrát početní převaze a musíme říci, že v obou dvou případech byla velmi nebezpečná. Jednu přesilovku také dokázala využít. Co se týká toho procentuálního využití plzeňských přesilovek, tak jsou zatím jisté Škodovky spíše průměrem extraligy. Jsou na 7. místě ve svých 24% využitých přesilových her. Situace při oslabení brněnské Komety, tak tam Kometa patří k nejhorším soutěži. Horší oslabení mají v tomto ročníku. Se Karlovy Vary, dobře vidím, a pak také ještě Třinec s Pardubicemi. Ale hosté zvládli na Svobodě výhozem přes všechny čáry, a to znamená, že plzeňští musí rozjet tu přesilovkovou kombinaci až z vlastního obraného pásma. Kdo jiný si to má vzít na starosti než dispečer té hry početní převaze Petr Zámorský. Šlajs rychlý přesun do útočného pásma zařídil nakonec Petr Kodítek. Zámorský tam společně s Rekonenem, který je tam v pozici falešného obránce. Rekonen dostal přidávku a Plzeň otáčí skóre také. Škodovka tady využívá přesilovou hru v čase 17.03. Je to finský útočník Aleksi Oskari Rekonen, který zařizuje obrat ve skóre. Čas 17.03, čtvrtý gól Rekonena v tomto ročníku Tipsport Extraligy. No a Plzeň otáčí skóre zápasu. No, vypadalo to, že ta přihrávka je hodně prudká. Rekonen střílel spod nohou, ale trefil prostor pod horní tyčí Čeliakovy branky velmi dobře. Ještě zkoušel slovnit jeden z plzeňských hráčů. Každopádně gól je přepsán Rekonenovi. Pro Brno skóre je hodně kruté. Vzhledem k tomu, že zkoušeli Čiliaka stát pouze 6krát a dokázali z toho vytěžit 2 branky.
poměrně zajímavý hokej s mnoha góly a mnoha šancemi. Tohle byl už třetí přesný zásah. Také Plzeň stejně jako Kometa dokázala využít hned svou první přesilovku. Křižíkovo nahození Svoboda dokázala s přehledem spacifikovat Baránek. Adamec. Meyer. Baránek se musí vrátit pro kutouč zpátky do obraného pásma. Kaňák. Vystřídali Zámořský, rozjede další akci. Srbatější překlad do útočného pásma. Suchý dostal přihrávku na dlouhou hůl, přesto ještě bojuje proti plzeňské přesile o to, aby se zase dostal ke kotouči. Kvůli tomu tam ještě přijel na pomoc Krištof Hrabík. No, tady už to zase vypadalo na pěknou kombinaci mezi Flekem a Holíkem, ale druhý jmenovaný se tentokrát nedostal ke střeleckému zakončení. Horký. Kotouči hodně daleko, hrát může Budík. Stran nedokázal kotouč ani tečovat, nicméně Brněnští mohou hrát ve svém obraném pásmu, mají ještě zhruba 80 vteřin na to, aby se jim odjíždělo do šater přece jenom o něco lépe, protože rozhodně nebyli horším týmem v první třetině, ale zapláceli na nevyužívání brankových příležitostí a na velkou efektivitu na straně plzeňské Škody. Zaťovič. Sová ještě kotouč ke Kurítkovi, ale jako první bude u mantinelu Jan Schleis. Plzeňský kapitán to teď udělal výborně. Pět útočník ve čtyřici, směřují do útočného pásma a tam musel dávat Čiljak pozor. Na to nahození, které vylétlo z hokejky Alexiho Rekonena. Ale právě finský autor druhé plzeňské branky předvedl své schopnosti také při bránění a stačil se rychle vrátit na vlastní polovinu a získat kotouč. Tak ještě 35 vteřin první třetiny, která se hrála velmi rychle. Nebyly tam žádné dlouhé prodlevy. Tak jsme tady viděli tři branky, tak hokej, který zatím má slušné tempo. Další nepřesný průnik podání Kolára a ještě to plzeňský zkouší v samotném závěru. Damec krouží rohu kluziště Zámořského rána. Čilek na špičku betonu připisuje na své konto další zákrok. Meyer, ještě jednou Adamec, Plzeňští možná ještě stihnou na jednu bránu, ale Adamců pokus zastavil pouze dobře postavený Adam Zbořil, takže Škoda Plzeň Kometa Brno po úvodních 20 minutách hry 2-1. Brněnští začali lépe, využili hned tu první přesilovku, ale přišla blesku rychlá odpověď Tomáše Mertla, který tedy zareagoval na gól Petra Holíka, no a nakonec to byl nejproduktivnější plzeňský hráč tohoto ročníku Rekonen, který dokázal otočit skóre. Tady ještě jednou pohled na všechny zajímavé momenty první třetiny tohoto utkání. Tak to Miroslav Svoboda ještě předvedl několik úspěšných zákroků. A pak tedy přišla ráda v podání Petra Holíka, která dostala brněnskou Kometu do vedení 1-0. Přesný průstřel Miroslav Svoboda ještě okamžitě tu situaci reklamoval v útočích, ale ta byla v souladu s pravidly. Pak přišlo ale bleskové vyrovnání za necelých 40 vteřin. Tímto Angličanem dokázal z první střely, která směřovala na branku, vyrovnat Tomáš Mertl. Nicméně ani to hosty nějak nerozhodilo, měli další spoustu příležitostí. Když to je druhé přesilovce, to největší měl Jakub Flek, který takto nejspíš trefil tyč. Tady to možná uvidíme úplně nejlépe. Ne, proto jenom brankový oblouk. Za zády Miroslava Svobody, který se ale opravdu měl co ohánět. To první třetině byla výrazně střelecky aktivnější, 12 pokusů oproti 5. Na straně Plzně, nicméně ten pátý podání Tomáše Mertla, tak to skončil za zády Marka Čiljaka. A znamenalo to tedy obrat ve skóre. Plzeňští porazili v té první třetině Kometu Brno 2-1. To ještě tak zkoušel Rekonen v samotném závěru, ale Svoboda si betonem připsal další úspěšný zákrok. Tak uvidíme, co přinese další průběh utkání a tím je to samozřejmě všechno i nadále otevřené.
extraligy mezi Škodou Plzeň a Kometou Brno. Viděli jsme hned tři branky v té úvodní 20-minutovce, dvě z nich padly v Přecilovce a můžeme se konec konců ještě jednou podívat na všechny zajímavé momenty, které orámovaly právě tu první 20-minutovku. Již byli hokejisté brněnské Komety přece jenom aktivnějším týmem. Zasypali branku Miroslava Svobody poměrně velkým množstvím střel. No a nakonec přišel také brzký gól, který zaznamenal Petr Holík. Pro něj to byla první trefa. Je probíhajícím ročníku extraligy využitá přesilovka. Nicméně to vyrovnání přišlo opravdu velmi záhy. Zlínská třetí formace se zorientovala v útočném pásmu a 37 vteřin poté, co Holík poslal Kometu do vedení, vyrovnal takto Tomáš Mertl. Přesto Kometa zůstávala i nadále aktivnější. V té druhé přesilovce takto pálil nebezpečně Vincoura. Blízko ke gólu měl také Jakub Flek. Trefil ale tímhle backendem pouze brankový oblouk. Ale stačil přesunout ke své bližší tyči a nedal Flekovi moc místa. Tohle byla další rána jednoho z obránců, patrně od Jana Ščotky. Sami vidíte, že v tom souhrnu nabízíme především šance hostujícího celku. Přesto to byli domácí, kteří v čase 17.03 využili přesilovku zásluhou svého nejproduktivnějšího hráče. Fina Rekonena, který svým čtvrtým gólem naklonil. Skórem je prospěch Plzně na 2-1. Tak ještě jednou Rakonen takto testoval pozornost Marka Čiliaka, takže po první 20 minutovce platí skóre Škoda Plzeň Kometa Brno 2-1. Se zpět, to je zatím hrdina. To je vlastně brankář Marek Čiliak, který byl hrdinou především v tom pátečním zápase proti Hradci Králové. 59 úspěšných zákroků mu napočítali statistici. Hrdinu tohoto utkání sledujeme tady, to je Miroslav Svoboda, který má zatím na svém kontě 12 úspěšných zákroků. Několik velmi těžkých, ale podržel svůj tým proti je brněnských příležitostí. Každopádně všechno je připraveno k zahajovacímu vazování ve druhé třetině. Potom se po něm odrazil opět na hole plzeňských hráčů. Zámorský se snažil rozehrát velice rychle směrem dopředu. A Marek Čiliak okamžitě našel kotouč ve své lapačce po bleskové ráně, o kterou se postaral kapitán Škodovky Jan Schleiss. Ještě jednou ten bleskový pokus plzeňského útočníka krátce po vhazování v středovém kruhu. Důrazném střetu ve středním pásmu, každopádně Horký následně ještě pokračoval v akci s Lukášem Formanem, ten ale rozehrál nepřesně, každopádně také plzeňští teď mají trošku problémy s tím skrocením hracího předmětu, tak pouze nahazují kotouč za branku Marka Čiliaka, ale je vidět, že Západočeši začali daleko aktivněji tu druhou třetinu, nechtějí se dostat pod takový tlak jako v té první části hry. Vlastně na to první domácí vítězství čekali až do tohoto úterý. V západočeském derby přece jenom přetlačili Karlovy Vary, utkání několikrát dotahovali ztrátu na skok svého soupeře, až nakonec vítězili 6-3. Individuální průnik podání Suchého, který si ale také nevymodlil od rozhodčích faul. Ale zatím registrujeme v těch původních desítkách vteřin druhé třetiny velmi výrazně zvýšenou aktivitu plzeňských hráčů směrem dopředu. To zkoušel si Suchý okolo trošku strnulého bránce Reta Holenda, který se ale také ocitl v první třetině v jedné velmi dobré brankové příležitosti po akci Eduarda Šalého. Na ladě už se objevuje také bránce Martin Vitaloš, zatím sbíral starty především ve druhé lize v barvách Klatov. A v první třetině moc nasazován do hry nebyl.
chování vele zkušený útočník Tomáš Mertl ukázal vyhrát kotouč pro Aramce. Kusovo přiťuknutí a se snažil opřít do střely od těch hudí. Každopádně Čiliak tentokrát zasahovat nemusel, ale sledujeme zatím úplně jiný obrázek hry. Po necelých dvou minutách druhé třetiny zatím sledujeme dění převážně před brankou Marka Čiliaka. Zahraje Michal Gulaši. Ukázal skórovat i Hradci Králové, byť je to spíše sváteční střelec. Se podílel do střelecky na té výhře 4-0. Mayer zkusil to prakticky od mantinelu. Ale Plzeňští teď vyhrávají. Souboje v útočném pásmu také proto se drží v těsné blízkosti branky Čiliaka. Další průnik, který se tam staral Zámorský, ale nerozehrál přesně. Prostě mu tam okamžitě vypomohl Nikolaj Mayer, zabrzdil postup brněnských hokejistů směrem dopředu. Jednou sledujeme opravdu úplně jiný zápas. Malá jeho nabídka, která hledala nastartovaného Zdeňka Sedláka. Už to ale s tím zakončením měl velmi složité. I ta čtvrtá brněnská formace se drží v útočném pásmu. Teď nahození Zámorského, Kaňák. Malát, když se teď umotat Adama Zbořila. Zajímavá přehrávka pro Varánka, Kaňák. Ale jeho nabídka už před branku Čiliaka neprošla. Zautočit si může počase také Kometa, ale Šalé dostal přehrávku na brusly. A zábytí byl ubráněn. Varánek. Čiliak má to lapačku do prázdna. Tržený kotouč, tak opět sbírají hokejisté plzeňské Škody. Korítek. Ale neobhodil si brněnského hráče v útočném pásmu. No, hosté tak mají velký problém s tou kontrolou puku. Nedokáží ho dostat do svého držení po nějaký delší časový úsek. Naopak Plzeňští výborně napadají v útočném pásmu. Teď se o to staral také kapitán Jan Schleis. Klasnička. Boj o puk za brankou, ve kterém ale nebyl úspěšný brněnský obránce Red Holland. No, takovýhle hokej se určitě musí domácím divákům líbit. Tam je pozorná obrana středního pásma a účinný nápor. V točné třetině je vidět, jak ten gól Rekonena úplně pootočil kormidlem zápasu. Teď tedy Plzeň možná trochu zabrzdí zakázané uvolnění po nepřesné rozehrávce. Sledujeme jiný zápas, tady ještě jednou to akce mezi Malátem a Zdeňkem Sedlákem. Zdeňky si určitě budou pamatovat jeho tatínka, který tady bojoval v semifinále Extraligy na začátku tohoto století. No, shodou okolností v době, kdy Plzeňští vyřadili Třinec, tak spěchal do porodnice, aby mohl být u narození svého syna, který právě teď je v té čtvrté formaci po boku Martina Langa a Sebastiana Maláta. Vytaloš. Další nahození, které prošlo okolo branky Marka Čiliaka, ale zase ten souboj o kotouč zvládl daleko lépe Suchý. Plzeňští hodně přidali na pohybu, je to znát a Čiliak musí řešit další těžkou situaci před svojí brankou. Flek. Určitě by zaměstnal Svobodu. Flek hledá Horkého, který se ale nedostal ke kotouči. Zásluhou dobře bránícího Budíka. Ščotka. Ani tenhle pobyt brněnské Komety v útočném pásmu, ale větší práci pro Jaroslava Svobodu nepřinesl. Jako vidíme, co teď Koblížek udělal to šikovně ve středním pásmu. Teď by se mohli dostat do stejného zákoutí. Třetí střelec tady je Salinen, ale sestřelil před sebou stojící obránce Budíka. Tím v dnešním utkání nepříliš viditelný. Tomi Salinen teď ale málem tečoval nabídku od modré čáry v podání Michala Gulašiho. Tak to byla zatím určitě nejnebezpečnější situace brněnské Komety ve druhém pokračování tohoto zápasu, ale Plzeň stále vede 2-1. Tady je Ludvík Blomstrand, spěchá dopředu, ale je tam dobře bráněn vracujícími se plzeňskými hráči. 14
minut ještě do konce druhé části hry. I v té druhé třetině se hraje poměrně svižně, bez nějakých dramatických přerušování. Mertl. Adamec. Nepřesná přihrávka. Ale v zápětí také nepřesný pokus o střelu. Tam měla vyletět z hole Radka Koblíška. Hodně soubojová třetina z obou stran. Ještě hodně důsledně brání ten náskok 2-1. Snaží se také vyrazit dopředu. Adamec teď zaměstná trošičku Reta Holenda, který si ale nakonec tou zhrávkou poradil. Šale. Zvládlo se sice obhodit pasničku, přesto ještě hosté pokračují v akci. Tady je Red Holland, snažil se proháčkovat až do útočného pásma. Ale střele to nakonec nevedlo. A tak je tady Martin Lang zase na druhé straně, ale Holland ukázal, jak je velmi rychlý a dobře fyzicky vybavený. Zase se stačil rychle vrátit zpátky. Teď pozor, situace 2-2 v podání brněnského týmu, ale Zbořil předal špatně. Kotouč pro Kolára. Se zahrají zase takhle plzeňští hráči v útočném pásmu Majer. Snažil se uvolnit po mantinelu Maláta. A další hodně dlouhý úsek bez přerušení. Až teď se bude pískat zakázané uvolnění. 12 minut a 41 vteřin před koncem druhé části hry. Stále Plzeň vede nad Kometou Brno 2-1. Velmi výrazně ubylo vyložených šancí. Zmínku stojí zejména ta Gulašiho nabídka, po které dobře večoval nakonec před brankou zaparkovaným Tomi Salinen. 4 sezony odkroutil Brynäsu hned 3x. Tomi Salinen startoval na světovém šampionátu v barvách Finska. Kaňák. Schleis. To zase jenom před sebou stojícího hráče. Ale podražen naprosto jednoznačně a Kometa tak dostane možnost zahrát si další přesilovku, celkově už třetí v tomto utkání, ale to až po komerční přestávce. Je to plzeňský kapitán Jan Schleis, který už zkroutí ten trest, který mu byl udělen před několika okamžiky. Můžu se ještě jednou podívat na ten zákrok na mladičkého 17-letého Eduarda Šalého, který ale nutno podotknout se k zemi poroučil hodně ochotně. Samozřejmě ten zákrok se tam byl jasný. Každopádně brněnští si jsou vědomi své velké síly v početním převaze. Registrujeme na ledové ploše tu sestavu složenou ze samých útočníků. Je tam Petr Holík samozřejmě jako autor jediného brněnského gólu. Nechybí tam ani zkušený Tomáš Vincour z několika starty FNHL. Je tam Martin Zaťovič. Obě dvě přesilovky Komety v první třetině vypadaly z pohledu hostujícího týmu velmi dobře. Mimochodem aktuálně už ta střelecká převaha hostujícího celku ani zdaleka není tak výrazná. 13-11. Domáci vyhráli hazování a pošlo Kotouč až za branku střeženou Markem Čiliakem. Se vteřin ze Schleisova trestu už je pryč, zkouší to Zbořil. Tady je Holík, ale tam nebyl vpuštěn Horký do útočného pásma. Dobrou práci odvedl obránce Vojtěch Budík. Vincour. Horký. Zaťovič. Se tam zamotal mezi bruslemi, plzeňský hráč nakonec ho doslova vyštrachal Adam Zbořil. A právě teď Kotouč kombinuje společně s Petrem Holíkem. Před brankou je zaparkovaný Vincour. A
Nakonec je to buď Zatiovič nebo Vincour, každopádně jeden z nich v čase 28-25 využívá další přesilovku Komety. Ta hra v početní převaze nebyla nějaká dechberoucí podání hostujícího celku, ale přišla jedna velmi dobrá přihrávka do přebrankového prostoru a máme tedy vyrovnáno. Vypadá to na hůl Tomáše Vincoura, který se tam prosadil, také pro něj je to první gól v této sezóně a vůbec první kanadský bod Tomáše Vincoura v tomto ročníku. A v čase 28-25 máme vyrovnáno na 2-2. A Zbořil připisují další kanadské body pro Luboše Horkého, je to už i devátý kanadský bod v tomto ročníku. Potvrzuje tedy pověst nejproduktivnějšího brněnského hráče, stejně tak jako Kometa potvrzuje pověst týmu, proti kterému je neradno nechat se vylučovat. Všechny tři přesilovky vlastně splnily svůj účel, ve dvou z nich Kometa skórovala, i ta druhá první třetině vypadala velmi slušně. Dobrý nástup Plzně do druhé třetiny je zatím zapomenut, ale je tady Adamec v rychlé proti akci s Majerem. Se krásně otočil okolo Bučeříka, opět Adamec, tam i Mertl. Konecku to už na modré čáře, čili jak jenom vyráží, Koduč před sebe a má další práci. Proti Bleskové, dorážce Václava Adamce, opět jsou hokejisté domácího celku nastihování v útočném pásmu, až teď má ale možnost Bučeřík. Rozjet brněnský protiútok, nahazuje puk za branku. Teď se ale Kolár nedostane k puku, protože k němu měl přece jenom blíže Krištof Hrabík. Přišla další nesrovnalost plzeňské rozehrávce. Tady je Gulaši. Za ní bylo tečováno, skončilo pouze na zadním mantinelu. Kolár. To je vidět, že Kometa teď trošku zase ožila v útočném pásmu, ale přišla celá zbytečná ztráta, o kterou se tam postaral Adam Zbořil. Tak se dopředu zase žene velice hbitý Filip Suchý, bruslavsky na tom je opravdu výborně. Kolár ještě už to touč alespoň do středního pásma, Šalé po něm Zbořil. Zbořil si nevšiml, že mu tam právě Vladíček v brněnském dresu Eduard Šalé startuje z druhé vlny, nakonec vzal celou tu situaci na sebe. Svoboda připisuje víceméně pohodový zákrok. Už jsme se přenesli za polovinu základní hrací doby, jsme v 31. minutě. Je to skóre jako na houpačce, chvilku vedla Kometa, tak přišla plzeňská otočka po trefách Mertla a Rekonena. Ale hned zápětí. Využitá přesilovka. Tady je v podání Tomáše Vincoura. Kufek. Vždy nahození, které končí pouze na zadní mantinelu. Svádí Dufek, situace 0-2, ale rozhodčí zase ještě vidí, to už stále ve hře, ten už se tam pohupuje, teď daleko výrazněji má ho Baránek, ale také brněnský Luboš Horký, sedmigolový střelec této sezóně. Volenta, to bylo nebezpečné, tam číhal právě Luboš Horký přebrankou a teď je málem Jan Šlajs v rychlém protiútoku na druhé straně, ale nespracoval tu těžkou přihrávku, kterou navíc dostal lehce na paty. Se moc nepřerušuje. 8,5 minuty do konce druhé části hry. Teď zase plzeňští bojují o kotouč v útočném pásmu, což se jim víceméně daří. Dobře, tam teď zapracoval Sebastian Malát. Ale tato přihrávka na modrou čáru už úspěšná nebyla. Velmi důsledně jde naopak za kotoučem Jakub Flek. Stále Flek, už to vypadalo, že se vytočí do backendového zakončení. Nakonec udělal ještě jednu obrátku a přehodil si půl do forehandu.
Přímož malinko akci svého týmu nazdil. Na druhé straně Malát. Těsném souboji proti Hrbasovi. Nakonec posouvá kotouč na modrou čáru. Ale nepřesný střelecký pokus tentokrát vyletěl z hokejky Vojtěcha Budíka. No, teď situace 3-2. Sedlák ještě mohl nahrávat Malátovi, který by byl asi v lepší pozici. Konec to vzal za sebe a Čiliak má další zákrok, co Koblížek na druhé straně donutil zasahovat brankáře Svobodu. Zaťovič. Zatečovaný pokus, který končí v rohu kluziště. Koblížek. Odvážně se rozjel do nitra zinské obrany. Ale teď už přišla nepřesná kombinace. Tomi Salinen ztratil puk. A musel se pro něj opět vrátit až do obraného pásma. Tak je to teď takový neurovnaný hokej, rozháraný. Bertl. Nebude jako první šalé. A je brána přizvěhnutá do ochranné sítě. Čas 33-23, Škoda Plzeň, Kometa Brno 2-2. Ta 40 vteřin zbývá ještě do konce té druhé komerční přestávky. Ve druhé třetině my si můžeme nabídnout tu dobrou příležitost. Red Holland nahazoval kotouč do útočného pásma přebrankového prostoru, kde byl připravený Lobo Žorky. Na druhé straně takto Čiliak likvidoval ránu v podání Zdeňka Sedláka. Které zdroje uvádí jako střelce branky Martina Zaťoviče, ale viděli jsme, že primární teč udělal určitě Tomáš Vincour. Dnes na to ještě bude opraveno nebo nikoli. Bude to být tedy Vincourův první gol v této sezóně. A zdá se, že skutečně ten gol nakonec bude připsán Vincourovi. 6 minut a 37 vteřin do konce druhé třetiny. Stav 2-2. Zlečtí se rozjíždí opět na steč. Má to na svědomí Filip Suchý. Asi nejaktivnější plzeňský hráč té druhé 20-minutovky. Snaží se takovými pěknými, hbitými, individuálními výpady trošku rozhodit postavení brněnské obrany. To ví, co jste rozehráli pouze za cenu zakázaného uvolnění. Ještě jednou zakončení Filipa Suchého, které skončilo na betonech brankáře Marka Čiliaka, který si zachytá v té druhé třetině přece jenom výrazně víc. Ne, že by se tedy plzeňští dostávali do nějakých ložených brankových příležitostí, ale ta střelecká aktivita na domácí straně je teď výrazně vyšší. Nekonen. Tak ještě udržel útočné pásmo David Kvasnička, každopádně poté se Touč odrazil opět jenom na stranu brněnské Komety. Další nahození do útočného pásma. Holland. Baránek. Vlastnička. Schleiss. Vitaloš a pokus o teč. Byl před brankou dobře postavený útočník Zdeněk Sedlák. Malát. Se přihrávka trošku na dlouhou hůl, která vyřadila ze hry Martina Langa.
No, těch nepřesností je v posledních desítkách vteřin poměrně dost. Ještě 5 minut a 15 sekund do konce druhé části hry, stav stále 2-2. Jediný gól zaznamenal Tomáš Vincour v přesilové hře. Vincour musel se sice do útočného pásma, ale narazil poměrně brzy. Lang tak opět zaměstnal Marka Čiliaka. Ale ten stále sbírá spíše takové jednoduché zákroky po náhozech, po takových žabičkách z velké dálky. Ale také nebude zakázané uvolnění, byť to vypadalo, že hokejisté Komety rozehrávali ještě spoza červené čáry. Postum prošel takový hraniční zákrok v útočném pásmu, pak nahazoval Kotouč Jakub Malý a Svoboda teď měl problémy. Kotouč mu v tom nahození od Martinelu vypadl na chvilku z lapačky. Holík v dalším souboji s Vitalošem. Tady už je Vojtěch Budík. Šťotka. Nedokázal rozehrát přesně přes dobře napadajícího Sedláka. Ani tohle nebude icing. To s rozehrávkou vypomáhá plzeňský gólman Miroslav Svoboda. Je to velký boj o každý centimetr ledu, až se jej nakonec vyplavala tahle šance pro Holíka. Ten to udělal famózně. Kometa tady vede 3-2. V čase 36-04. To Holík vymyslel pro, zdá se, Luboše Horkého nebo Jakuba Fleka tak dokonale, že Flek si mohl v klidu ten Kotouč zpracovat a prakticky ho dovést, načepali hole až do branky. Tak zčista jasná přišla tedy další brněnská akce. Krásná přihrávka Holíka a tam už to měl Jakub Flek ložené. Sklepl si Kotouč bruslí, načepel hole a uklízel ho do prázdné branky. Jen tak tak, podívejte na to, že uklidil ten puk opravdu až k té vzdálenější tyči. Takže pro Jakuba Fleka druhý gol v této sezóně a Kometa se dostává po druhé v tomto utkání do vedení. Tentokrát vede 3-2. Tak v té první třetině, v níž hosté byli výrazně lepším týmem, se v koncovce trápili v době, kdy plzeňští výrazně hru vyrovnali a v některých pasážích druhé třetiny byli i lepším týmem, tak naopak sami dvakrát inkasovali. Vidíme, jestli domácí zvládnou další rychlý obrat. Ale hosté se tady stávají tady po druhé do vedení. Meyer tam bojuje s Mertlem. Konec je to Kotouč pro Adamce. Dobrá teč podání Nikolase Meyera. Ještě Kaňák. Minutky ještě zbývají odehrát z té druhé třetiny a je vidět, že zase ta plzeňská třetí formace dokázala pořádně zatopit před Čiliakem další nahození, které ale skončilo tečováno pouze ochranné síti. 37 minut přesně odehráno z tohoto zápasu a plzeňští byli teď několikrát velmi blízko k tomu, aby opět zaznamenali podobně jako v první třetině velmi rychlou odpověď na ten vedoucí gól Komety. Se najít prostor ke střelu a je vyrovnáno. Tak velice rychle se pozdě povedlo vlastně dorovnat skóre, podobně jako v té první třetině a má to na svědomí Krištof Rabík. Čas 37.06 a opět tady pozdě platí remíza, tentokrát 3-3. Krištof Rabík se nejlépe zorientoval v přebrankovém prostoru. A zase vrací tohoto utkání do rovnoměrného skóre. Baránek vypálil, Kotouč tam zůstal na chvilku volný. Krištof Hrabík ho vyštrachl jako první a zametl backendem na záda bezmocného Marka Čiliaka. Takže pro Hrabíka třetí gól v této sezóně. A podobně jako v první třetině, tedy blesková plzeňská odpověď. Stav 3-3. Bude zakázané uvolnění, ten Kotouč sice jako Flek protečoval, ale vlastně ještě z obrané třetiny. Takže tady další vhazování blízkosti Marka Čiliaka a teď tady plzeňští pořádně zatápí pod kotlem.
další střela Schleize, která se zastavila pouze o bránící brněnské hráče, kteří jsou teď pod velkým tlakem. Paradoxně ten gól na 3-2 Plzeň vůbec neschladil, naopak jí vybičoval ještě k daleko lepšímu výkonu. Schleiz stačil ještě píchnout kotouč okolo Horkého. Co málo přes dvě minuty, ještě potřeba odehrát z té druhé třetiny. Ale samozřejmě postavení mimo hru, po které teď plzeňští nejspíš hráli. Ale oči hru nepřerušili, Zámorský. Schleiz. To se na levém křídle rozjíždí Korítek do brněnského obraného pásma. Ale musí počkat na to, až mu dostřídají jeho spoluhráče a doplní tu točnou akci plzeňské Škody. Nicméně nakonec to byl dobrý zákrok v podání Tomiho Salinena, který takovou takendovou žabičkou poslal kotouč až do útočného pásma. Co teď Mertl? A vedle sebe Adamce. Cítilina je hodně nebezpečná, co chybělo Majerovi, aby zametal teď kotouč prakticky do poloprázdné branky. Marka Čiliaka. Svoboda. Rozehrát a nakonec z toho práce Andreje Kolára v útočném pásmu, nicméně ten se už příliš dlouho neohřál. Co teď Majer, souboj na jednoho, ale Radholen ho tam výborně dostoupil a dokázal ho ubránit. S tím už se rozeběhla poslední minuta druhé třetiny a počas je zase Kometa v útočném pásmu. Zkouší to Šalé ve spolupráci se Spořilem, ale Spořili tam namáčknutý na mantinel. Nemohl dělat prakticky nic Red Holland. No, nebezpečné nahození. A teď měl Svoboda velké štěstí, že ten puk neprošel až k němu. Zase měl plzeňský golman zcela zakrytý výhled. Poslední půl minuta. Zbývá ještě odehrát z druhé části hry, která nakonec nabídla stejně jako ta první tři branky. Kometa nejprve otočila skóre. Prechvá Kvincoura a Fleka, no ale když to Hrabík stanovuje sledek 3-3, který nejspíš bude platný i po skončení druhé třetiny, byť ještě plzeňští mají zhruba 10 vteřin na to, aby zakončili jednu útočnou akci, ale jenom tak nahazují kotouce branku Marka Čiliaka. Tady bude to první Kučeřík a ve druhé třetině se už nestane nic. A Škoda Plzeň, Kometa Brno v atraktivním zápase 3-3. Viděli jsme 6 branek a pojďme se opět podívat na všechny zajímavé situace, které nabídla druhá třetina. Plzeňští hokejisté byli výrazně střelecky aktivnější v té druhé části. Pojďme ale pěkně po stopách jednotlivých situací. Takto Malát hledal hokejku Zdeňka Sedláka v přebrankovém prostoru, ale nakonec mu poslal tu přihrávku až příliš dlouhou. Dala Kometa přesilovku a byl to gol. Zdá se Tomáše Vincoura. A to možná vidíme ještě jednou. Ano, určitě tam Vincour dal gól tak, aby překonal brankáře Miroslava Svobodu. Pak to byla asi nejlepší pasáž Komety ve druhé třetině. Brankář Svoboda se ocitl pod palbou. Marek Čiliak zase na druhou stranu musel řešit tuhle rádo podání Zdeňka Sedláka. To se zkoušel Filip Suchý. Mezi nějakou 32 až 36 minutu jsme sledovali hodně takových náhozů, boj o každý centimetr ledu, než se fantastickou individuální akcí předvedl Petr Hodík, připravil kotouč pro Jakuba Fleka a brněnští hokejisté se dostali nakonec do vedení 3-2, které jim ale vydrželo hodně krátkou dobu. Podobně jako v první třetině, i tentokrát plzeňští dokázali na ten vedoucí gol Komety zareagovat velmi rychle už po 62 vteřinách. Skóroval Krištof Hrabík a stanovuje tak průběžné skóre po 40 minutách utkání na 3-3.
bude pokračuje utkání 7. kola Tip Sport Extra ligy mezi Škodou Plzeň a Kometou Brno. Po 40 minutách hry zatím platí nerozhodné skóre 3-3. První třetinu vyhrál plzeňští hokejisté 2-1, stejným poměrem pak byli úspěšní hráči Komety ve druhé 20 minutovce. Přesto paradoxně plzeňští odehráli daleko lepší part té druhé části. Tak to například Zdeněk Sedlák zkoušel dosáhnout na nabídku Sebastiana Maláta. Nakonec hostům hodně pomohla tomu návratu zpátky do hry přesilová hra. Už druhá využitá přesilovka zápase. Tentokrát to byla výborná teč podání Tomáše Vincoura. Pak Kometa hrála asi svůj nejlepší hokej ve druhé třetině. Několikrát zatopila brankáři Miroslavu Svobodovi, ale také plzeňští se snažili být pořád aktivní. Tohle byl například pokus podání Filipa Suchého. Navíc se domácí daleko častěji chodili do těch přebrankových soubojů. Jenomže po jednom z nich na druhé straně nakonec udeřilo. Petr Holík zvládl ještě backendem připravit situaci pro zakončujícího Jakuba Fleka. No a hosté vedli 3-2 jenom za 62 vteřin, ovšem vypálil obránce Marek Baránek a ten volný kotouč nakonec před brankou Čiliaka našel pohotový Krištof Hrabík a svým třetím gólem právě probíhajícím ročníku vyrovnal na 3-3. Co po první třetině jsme mohli hovořit o poměrně výrazné střelecké aktivitě na straně hrdinské Komety, tak ta druhá 20-minutovka úplně přetočila ráz utkání. Plzeňští byli natolik aktivní, že dokonce celkově vedou v té statistice střel na bránu 20-19, ale i ta vlastně potvrzuje velkou vyrovnanost tohoto utkání, tak uvidíme. Na čí stranu se nakonec utkání překlopí ve třetí třetině a jestli se přece jenom třeba ještě dočkáme také prodloužení nebo samostatných nájezdů. Hosté jsou okamžitě v útočném pásmu, Jakub Flek tam zaměstnává plzeňské zadáky, ale ten kotouč se nakonec odráží směrem k Šlajsovi. Nakonec nabídka pro jednoho z hráčů na modré čáře, pak tam ještě byly dorážky, zejména Petr Kodítek, tam byl hodně aktivní, teď Čiliak. Vypadalo to, byl faulován mimo brankoviště brněnské Komety, ale hráči nechali tu hru běžet dál. Na druhé straně Horký, Kaňák, ale plzeňští začali i tu třetí třetinu velmi aktivně, hned si vypracovali poměrně velkou příležitost. Právě Lukáš Kaňák čeká, až mu jeho spoluhráči postupně rozstřídají. Další nahození do útočného pásma, tentokrát podání Filipa Suchého. Tady byl hodně rychle Krištof Hrabík v souboji u mantinelu, ale už se odrazil směrem ke Koblíškovi Kučeřík. Kučeřík v souboji s Baránkem, ale nestačil už posunout kotouč po mantinelu. Směrem k Tomimu Salinenovi, který se dnes nedostává tolik do hry, jako možná v tom předchozím zápase s Hradcem Králové, a tohle je samozřejmě offside, takže Obstrand nemůže dál pokračovat v téhleté nebezpečné situaci. No ale hned v té první akci plzeňští dokázali hodně zahrozit. Tak to šla i se zavezl kotouč útočného pásma, vypálil Kaňák, pak tam dorážel nakonec právě Salinen. Ne, byl to samozřejmě Rekoren v plzeňském dresu, který tak to zkoušel ještě dvakrát překonat Marka Čiliaka, pak přišla ještě jedna rána od modré čáry, která se ale zamotala v tom kumlu těl před brankou Marka Čiliaka. Majer zkouší štěstí, Adamec má velkou příležitost, nakonec těsně minul, ale teď ho tam obránci Komety nechali zcela osamoceného před brankou Marka Čiliaka a vypadá to, že gólman Komety teď hodně podržel svůj tým. Stačil ještě tu Adamcovu ránu vyrazit těsně mimo, přesto pokračují další souboje u mantinelu. Plzeňští jsou zatím velmi výrazně nebezpečnější po té druhé přestávce. Je tady další střelecký pokus dánského útočníka Nikolaje Majera. Se ale zatím stále po svém přestupu z Vídně do Plzně nedokázal střelecky prosadit ve svém novém působišti, teď Vitaloš. Adamec a další nabídka, Mertl nakonec zakončil z brankoviště těsně mimo, ale ten plzeňský tlak je teď hodně výrazný, opět Vitaloš. Posunul kotouč až na druhou stranu modré čáry k Vojtěchu Budíkovi. Se ale hosté osvobodí a udělali to šikovně tak, aby to nebylo zakázané uvolnění, a tady ještě Budíka potrápil
mladičký forward Eduard Chalé. Ale bylo tam několik velkých plzeňských šancí hned z kraje třetí třetiny. Schleis už je na ledě první formace. Schleis společně s Kodítkem a Alexim Rekonenem. Další nabídka. Ještě Kolítek hledal na modré čáry Zámorského, ale do té přihrávky sáhl Tomáš Vincour a to je zkušený hráč, který ví, že teď je potřeba přece jenom přerušit hru, trochu kotouč podržet, vyvést domácí hokejisty z Míry, ale byli jsme svědky několika velkých šancí Plzně. Byla ta největší. Adamec hledal místo pod pravou rukou branky brankáře Marka Čiliaka, nakonec ten kotouč odskákal těsně vedle. To byla dorážka Tomáše Mertla, který se tam zvládl prosadit přes dva bránící brněnské hráče. Skóre zatím zůstává na rozhodné 3-3 navzdory tomu velmi výraznému plzeňskému náporu. Flek vydal se sledovat rozehrávku Davida Kvasničky, ale ten si poradil a zase směřuje dopředu ta plzeňská lavina. Bránek tenkrát ale nerozehrál přesně, z čehož můžou těžit hosté Holík. Musel riskantní přihrávku až na druhou stranu směrem na Luboše Horkého. Ještě Flek, Holík. Tady je Ščotka, ne, to je Holend, který nakonec se trefil, ale pouze před sebou stojícího plzeňského hráče. Opět Petr Holík. Vízí kotouč na mantinel, Flek v těsném souboji s Kvasničkou také nakonec nebyl úspěšný. Tomstrand. Výkonně zkoušel prostrčit na Hrabíka, autora zatím posledního gólu. Holík směřuje dopředu z hráči druhé formace, nabízí se mu Zatěvič, ale Holík jde sám. Ani nevystřelil, ani nepřihrál, teď ale přichází rána Kučeříka, kterou dokázali plzeňští zablokovat ve vlastním obraném pásmu. To jsou podání Komety zase o něco lepší momenty, ale přichází nepřesná rozehrávka, do které sáhl Vitaloš. Mertl. Tohle je offside. Adamec už hrál jednoznačně po offsideovém postavení. Poté, co po těch Hudík byl, tak točné třetině rychleji než kotouč. Ale Kometě se povedlo v těch posledních desítkách vteřin trošičku otupit plzeňský nápor. Byly tam i některé náznaky zajímavých příležitostí na straně hostů. Ale skóre zůstává nerozhodné 3-3. Ještě 15 minut a 1,40 vteřin je potřeba odehrát ze třetí části hry. Tady je nadále otevřený Zámorský. Jeho nahození končí na zadním mantinelu. Se dostal jako první Marek Hrbás a Kmeta rozjíždí další útočný přechod. Kulaši. Roločí se teď zapojil do hry, trošičku zkomplikoval situaci Petrovi Zámorskému. Ale teď už může hrát opět Nikolaj Majer. Tohle nebude icing. Kulaši je poměrně blízko kotouče. To je Marek Hrbas, který tam nakonec se dojel za branku Marka Čiliaka, přidává puk Ščotkovi a sám teď je zamíří. Na střídačku pustí do hry Lukáše Formana. Tak tohle bude icing, hodně laciná ztráta, chyba hráčů Komety Brno, kteří teď rozjeli ten útok nahozením ještě spoza červené čáry. Na začátku 46. minuty budeme svědky dalšího vazování po pravici Marka Čiliaka. Tak je tam Kodítek s Rekonenem a Schleisem. Přesto si myslím, že v tom dnešním zápase je zatím nebezpečnější třetí. Plzeňská formace vedená s Tomášem Mertlem, který má na křídlech Majera a Adamce. Ze strany těchto tří přichází pro Čiliakovu branku asi největší nebezpečí. Hráči Komety mají v utkání dobré pasáže, ale je vidět, že jim ještě několik klíčových hráčů schází. Mediální pracovník Roman Zajíček uvedl, že návrat Kundrátka a finského hráče Strömberga by měl být aktuální v řádech několika týdnů. Tak se oba dva zase vrátí do té brněnské sestavy. Oba dva jsou samozřejmě velmi důležití. To je jedna z těch největších posil, které Kometa přivedla v průběhu toho letního přestupového okna. A
Čeřík. Nahození, které sice přišlo zpoza červené čáry, ale tentokrát si připisuje lapačkou pohodový zákrok Miroslav na Svoboda. Pozor by se tady mělo k plzeňskému obraném pásmu, ale zdá se, že rozhodčí ještě vrátí některé plzeňské hráče zpět na střídačku. Toho se zkusí napředu druhá formace Komety, Salinen, Zaťovič a Kubížek. Hazování v útočném pásmu, Salinen na něm uspěl, Zaťovič a jeho pokus opět přezvihnutý do opravé sítě. Takže další body po pravici tohoto muže Miroslava Svobody, ale až po komerční přestávce. Utkání sedmého kola mezi Plzní a Kometou Brno domácí začaly poměrně velkým náporem. Ve třetí třetině ale své příležitosti ani Adamec, ani Tomáš Mertl nedokázali využít. Pak přece jenom brněnští hokejisté dokázali trošičku vyrovnat obrázek tohoto zápasu a také trávit přece jenom o něco více času v útočném pásmu v blízkosti Miroslava Svobody. Ale už jsem to zmiňoval. Tuším v průběhu první třetiny, že vzájemné zápasy mezi Plzní a Brnem byly v poslední době hodně vyrovnané. Pokud se podíváme do té sezony 2021-2022, tak tři duely skončily až v samostatných nájezdech. Pouze jednou Plzeň vyhrála v prosinci 2021 nad Kometou Brno 6-3. Jinak to byly předtím samé remízy 3-3, 1-1 a 5-5. V tom divokém utkání 24. září. A remízový výsledek rozhodně není vyloučený ani v tom dnešním zápase, byť samozřejmě pořád ještě zbývá dost času. Salinen Zaťoviči pálila doslova se střely jednoho z plzeňských hráčů, pak ten kotouč vyplaval před Radka Kubíška, když se z čista jasna zjevil poměrně velké šanci. Tady je Gulaši, jeho nahození od modré čáry, ale Svoboda dobře viděl a vyrazil kotouč do rohu. Hrabík si nechtěl komplikovat život s rozehrávkou Gulaši. Ale vypadá to, že teď hokejisté Komety Brno spíše zvolí pozvolnou rozehrávku. Nebudou nikam pospíchat. Nespracoval Salinen nabídku a okamžitě budou muset hráči Komety teď nahánět plzeňské zadáky. Což se daří pouze částečně, to už nakonec vybojoval právě Adamec Zámorský. Se rozjíždí do středního pásma. Čotka. Teď je to především o tom neudělat chybu. Oba týmy jsou si vědomi toho, že případný čtvrtý gol by je velmi přiblížil vítězství v tomto zápase. Vidíme to i na základě těch rozehrávek. Žádné komplikované akce to v podání beku na obou stranách teď rozhodně nejsou. Čili jenom taková jednoduchá žabička do středního pásma, jakoby teď si chtěli útočníkům říct, si na tady máte a poperte se o ten kotouč daleko od vlastní branky. Zkusí to Flek s Holíkem. Jakub Flek má kotouč, ještě hledal Horkého na druhé straně, ale s ním se výborně vrátil plzeňský obránce David Kvasnička. Problémy se stabilitou, které poslali k zemi právě Radka Kučeříka, ale pozor na druhé straně. Pokračuje v akci Horký, už si hodně prodlužuje ten svůj pobyt na ledě. Tím se rozstřídávají do hry hráči třetí brněnské lajny, tak už se zase kormidlo tohoto utkání otáčí na druhou stranu. Nebezpečný backendový pokus Jana Šlajsa nakonec skončil na boční síti.
další nahozený za branku Schleiss, těsně bráněn Retem Holendem. Šale. Ale kotouč mu tam vyškrábl Prekonen. Šale poslal alespoň do středního pásma. Schleiss nespracoval tu křížnou přihrávku. Ale pak byli brněnští zase takový vláční v tom přístupu ke kotouči. Konec je z toho poměrně zbytečné vhazování v blízkosti Marka Čiliaka. Ještě jednou nabídneme tu zajímavou možnost, poté co se kotouč takto odrazil před Radka Podlíška, dalšího z hráčů, který spojil znatelnou část své kariéry s působením ve Finsku. Přitom on vyrůstal právě v těch mládežnických brněnských kategoriích, odkud přestoupil do Kerpetu Oulu a strávil ve Finsku poměrně dlouhou dobu. Nakonec do Brna přestupoval z jiného týmu, hrajícího v nejvyšší finské soutěži, z týmu zvaného jako Poko. Kaňa, Zámorský. Ten si vlastně jako jediný troufne na nějakou konstruktivnější rozehrávku. Jenom tak neometá kotouč o mantinel, jako celá řada jeho kolegů. Salinen dostává pokud útočného pásma, tady ale jako první Blomstrand. Žek. Nakonec rána, která přišla v podání Lukáše Formana. Dobrý od Šotky. Tady je právě Forman, který byl autorem té poslední střely, ale kotouč nevypadl. Brankáři Svobodovi ani k Salinenovi, ani k někomu dalšímu modrém dresu. Tak navazování teď Jakub Malý. Té třetí třetině ještě kouč Pešout posílá na ledovou bloku čtvrtou lineu, teď tam dokonce upadl. Jeden z rozhodčích, ale pokračuje se samozřejmě dál ve hře. Dufek, Dufkovo backendové zakončení a další práce pro Jaroslava Svobodu. Ty poslední minuty se zase hrají podle režie hráčů brněnské Komety. Tady je Tomáš Vincour, těsně bráněný vlastničkou. Vincour ale ještě stačil posunout tuto směrem k Malému a zase budou mít potenští zadáci problémy s rozehrávkou. Šťotka se zapojil do té akce. Baránek. Je Mejer, ale se spokojil jenom s tím vyhozením puku do středního pásma. Tak ještě 10 minut do konce třetí části hry. Zatím si oba dva týmy opět vystřídali. Kolík neprošel přes střední pásmo, druhou hrávku zachytil Rekonen, v akci může pokračovat Schleiss, ale velice důrazně a důsledně k němu přistoupil Red Holland. Nahození Vitaloše prosvištělo kolem branky a tady je flek v rychlostním souboji s plzeňským obráncem Budíkem a nakonec to udělal výborně. Málem se ještě k zakončení dostal Petr Holík, který dojížděl tu situaci z druhé vlny, každopádně to už zase plzeňští směřují dopředu. Neúplně jistý zákrok Marka Čiliaka po další ráně od modré čáry. Žádný trhočík teď nemá zdrženou svou pravou ruku, aby vyloučil jednoho z hráčů Komety za ten předchozí zákrok. Takže pokračujeme dál ve hře. 9 minut před koncem třetí části hry. Zatím v té třetí 20 minutovce jsme gól neviděli po těch brankových hodech v předchozím průběhu utkání. Kolar. Zkouší to individuálně. Společně se Zbořilem, ten vrací Kolárovi, ještě Eduard Čale. Je tam nadčíhané, jestli se k němu nakonec kotouč neodrazí, tak se také stalo. Gulaši ale poprošel doslova mezi nohama. Další hodně dlouhý úsek bez přerušení. Jsou momenty, které tak nějak lemují průběh tohoto zápasu, který se hraje velmi rychle. Stále ještě netrvá ani 2 hodiny. Toho hrubého času, ale standard české extralize někde okolo 2 hodin a 25 minut. 8 minut ještě do konce třetí části hry. Stav stále 3-3, ale v těch posledních momentech neregistrujeme moc brankových příležitostí. Teď je tady Kometa o něco málo aktivnějším týmem. Zaťovič. Boj s obráncem Baránkem zase nebyl brněnský útočník úspěšný.
Adamec. A zase musí pro Kotouč až do obraného pásma. Dlouhou dobu nemusel Čiliak řešit nějakou ošemetnou situaci před svou branku a teď prvníčky zvládli také výpad Adamce. Čotka z jeho další akci. Malý stále trenér Pošou střídá všechny čtyři brněnské lajny. Čotka ještě hledal malého před brankou, který tam byl na chvilku zaparkovaný. To je nepřesná přihrávka na Čeříka, kterou zastavil Adamec. Dá se očekávat zase střídání na obou stranách. Přesná rozehrávka, kterou má na svědomí Petr Zámorský, ale brněnští mu briskně Kotouč vrátili zpět na čepel hole. No je to teď především o tom neudělat chybu. Strategie obou týmů je naprosto jasná, sice jste můžou být územně trošičku aktivnější, ale ani oni nejdou do nějakého převratného rizika. No, tady je zapomenutý šlajs za brněnskými obránci, tak po dlouhé době velká šance, kterou měl plzeňský kapitán Jan Šlajs. Zámorský. Co samozřejmě trošku chytlo také plzeňské publikum. Rekonen. Do akci doplňuje také obránce Kaňák. Další nahození, které jde za mantinelem, končí u Petra Zámorského. Kurítek posouvá Kotouč k Rekonenovi. Ale tomu přeskočil přes čepel hole. Předu tak může zase Kometa, ale Svoboda připisuje snadný zákrok. Teď už především hosté potřebovali především puk vyvést, tak aby si mohli vystřídat. No ale už dobrých pět, možná šest minut se nepřerušovalo. Čas se velice rychle blíží ke svému konci. Spořil. Dávka na modrou čáru. A tam přišel nepovedený střelecký pokus a teď má Lukáš Forman plné ruce práce s tím zastavením plzeňské akce a domácí si zahrají přesilovku. Čas 54:18. Dvě minuty. Na brněnského hráče, ale ještě před tím komerčním přestávkem. Díváme se na Lukáše Formana, obránce, který hraje letos svůj první extraligový zápas, co odehrál 6 duelů za Třebíč v Šancelize. 4,5 tisíce diváků sleduje tento zajímavý a především vyrovnaný duel. Tady ještě jednou ten Formanův zákrok, to bylo vysloveně zatažení za záchranou brzdu. V době, kdy se Formanovi nepovedla ta střela od modré čáry a najednou hrozilo rychlé plzeňské přečíslení. A ještě jednou ta velká šance Šlajce a dobrý zákrok. Šeliaka vyrážečkou. Jednoznačně největší příležitost těch posledních minut. Mu vyloučení Formana předcházel hodně dlouhý úsek bez přerušení. Jinak Forman hrál extraligu nejenom za Kometu Brno, ale také za Karlovy Vary. Zaznamenal v sezóně 18-19 také 16 startů. Oni naskočili celkem 7 zápasům. Působí buď v Třebíči nebo v Přerově, to je druhé nejvyšší soutěži. Tak to jak střídavě vstupuje za Kometu, spíše zřídka než pravidelněji. Musí teď na lavice sledovat, tak se povede jeho spoluhráčům bránit tuhle situaci, ale Jakub Flek dokázal vytyčenou hodí posunout Kotouč zpátky až do plzeňského obraného pásma. Každopádně domácí, kteří využili zatím tu jednu jedinou přesilovku, kterou měli, mají pořád hodně času k tomu, aby ohrozili branku Marka Čiliaka. Překlad útočné modré čáry je z hlediska offsideu v pořádku. Čeří dalším těsném souboji s Krištofem Hrabíkem, který nechybí v přesilovkové formaci, ale zatím zemští spíše nahánějí Kotouč po mantinelu. Až teď se dá hovořit o tom, že se definitivně usadili v útočném pásmu. Rekordová rána. Ještě Hrabík málem mohl dorážet. A teď to byl takový zápasnický souboj, který ale Hrabíkovi prošel.
ledové ploše se tam ocitl Radek Kučeřík. Zámorský. Ještě minuta přesilovky před dámy. 4 minuty 40 do konce třetí části hry a ránu Rekonen nakonec našel ve své výstroji Marek Čiliak. Po tom rozpačitém úvodu hry početní převaze teď plzeňští přece jenom přitvrdili. Ale Čiliak se stačil přesunout ke své bližší tyči. Jednou ta rána podání nejproduktivnějšího hráče Plzně Alexiho Oskariho Rekonena. To byla asi tam nejvýraznější posila, která přišla teď do boje. Jinak trenér Petr Kořínek si vyžádal oddechový čas. Kouč plzeňské Škody, není se co divit, přece jenom na celých 5 minut do konce třetí části hry a tohle je poměrně velká šance, jak rozhodnout zápas. Ještě 57 vteřin zbývá po návratu obránce Lukáše Formana. Proč ne? Proč to neskusit? Tam Schleiss, Salinen, Hrabík, samozřejmě smyslem toho oddechového času je nejenom se poradit, jak to sehrát v útočném pásmu, ale také nechat odpočinout klíčové hráče té elitní přesilovkové formaci. Na druhou stranu je to také šance pro Kometu, aby ta mohla zase poslat to nejlepší, co má na oslabení. Takže tam na ledové ploše teď v hostujícím dresu vidíme Martina Zaťoviče, je tam Jakub Flek, je tam i obránce Ščotka, velmi zkušený bek. Bronzový medailista z posledního mistrovství světa. Myslím, divákům se teď nelíbily některé zákroky hostujícího celku, ale sudí nakonec neposílají Brno do tří, přesto ještě 40 vteřin zbývá z přesilovky. Petr Zámorský zehrává přesilovku společně s Kolítkem, to byl dobrý přechod do útočného pásma, z něhož může těžit Ludvík Blomstrand, Zámorský. Rekonen, Zámorský má napřeženo, nakonec rána, která prošla vedle, ale ten kotouč nepříjemně poskakuje, takže Ščotka ho nemohl okamžitě vyhodit a zemští, už jsem chtěl říct, si mají další šanci, ale Zámorskému také v klíčové chvíli kotouč přeskočil přes čepel hole. Přesto ještě zbývá zhruba 13 vteřin přesilovky. Ale u tohohle kotouče bude jako první Red Holland, ještě bude chtít vyhodit také Michal Guláši, ale puk je stále v útočném pásmu Plzně. Do návratu obránce Formana zbývá už jenom jedna vteřina, Zámorského rána tečována těsně vedle. A Forman se okamžitě zapojil do hry, Brno nakonec zvládlo tohle oslabení, byť zejména ta druhá minuta byla z pohledu Plzně hodně nebezpečná. Blomstrand, ale offside není, Blomstrandová rána. Prošla těsně kolem levé tyče Čiliakovi Svatyně. Vypadá to, že se domácí trochu nastartovali tou přesilovkou. Ještě mají 3 minuty na to, aby vybojovali z tohoto zápasu všechny 3 body. Se to Suchý vymyslel velmi jednoduše. To, čím se směřoval Blomstrand. Baránek ještě udržel po útočném pásmu. Škody. Holík. Hrbas. No, ani tady to podání brněnského týmu nebylo moc přesvědčivé. Teď už se ale Kometa dostává do útočného pásma. Nicméně Kolar si neporozuměl s Lubošem Horkým. A dopředu zase můžou domácí. Adamec. Přidávka trochu na paty pro Maláta. Tak musel zabrzdit a jenom nahazuje puk za branku Marka Čiliaka, co teď na druhé straně Koblížek. A pozor na tu situaci, Svoboda musel po delší době zasahovat. Z kterého úhlu zkusil český slovenský útočník Andrej Kolár. Ale nenašel místo v tom postavení plzeňského golmana. Ještě jednou ta velmi nebezpečná situace, kdy Hrabík přijížděl před brankou. Zámorskýho hledal, možná Hrabík i lehce tečoval tu jeho nabídku od modré čáry. Ale to už nakonec skončil pouze na zadní mantinelu. Takže polovina 58. minuty, stav 3-3. To zkusí druhá lajna hostujícího celku Zaťovič, Salinen a Koblížek. Nicméně Salinen na vozování neuspěl. Zámorský je hodně vytěžován v těch posledních minutách. Trenéři Kořínek společně s Bombicem tuší, že právě zkušenosti Petra Zámorského by se v těch závěrečných momentech mohly hodit v době, kdy plzeňští potřebují také nějakou konstruktivitu při rozehrávce. Se brněnští ztratili kotouča. Jisto může Mertl, který se dostával do velké
šance nakonec Zumu, ale utekl. V hodující chvíli Kotouč, tenhle Holendu zákrok zápětí prošel. Flek na druhé straně. Sladinen se tady k puku nedostal. Opět Flek v souboji s Baránkem. A také Mejerem. Kulaši nahazoval ten puk ve středním pásmu. Tak hosté zase museli rychle vyklidit útočné pásmo. Půl druhé minuty ještě zbývá oběma týmům na to, aby rozhodli zápas v základní hrací době. Mejer ještě to zkouší Adamec. Tady je Baránek na modré čáře. Další rána ve přípravě tečována. Ale Čiliak zasahovat nemusel. Už je to velký boj především ze strany hostujícího celku. Nové stoutkání, alespoň do prodloužení. No nebude. Zakázané uvolnění. Štajs byl blízko Kotouče, který byl navíc hodně pomalý. Ale té chutí rozhodnou zápas je zatím rozhodně více na straně Plzně. To je offside, takže domácí hrát nemohli. Zase se tam ten Kotouč tak podivně zamotal na středním pásmu. Konec může pokračovat v akci Zámorský. Tři čtvrtě minuty dokonce. Zámorský ještě hecuje své spoluhráče. Teď hraje prakticky obstřídání. Snaží se najít nějakou skulinu v obraně Komety Brno. Založit akci, která povede k té rozhodující trafě, ale tady to s přehledem vyřešil Ščotka. Salinen směřuje dopředu v souboji s Budíkem. Dělal to výborně, počkal na najíždějícího Zakoviče. Ten zase po mantinelu vrací k Salinenovi. Holend, nahození se odrazilo od zadního mantinelu, ale pouze na hole plzeňských hráčů, tak ale domácí vyhazují. Nicméně icing to nebude. A poslední 10 vteřin a vypadá to, že 60 minut tohoto utkání vítěze neurčí. Plzeň Kometa Brno 3-3. A dočkáme se prodloužení možná potom i samostatných nájezdů. Tak plzeňští měli rozhodně v té třetí třetině blíže ke skórování. Měli několik velmi zajímavých příležitostí. Střelecky byli také výrazně aktivnější v poměru 10-4. Se pojďme podívat na situace, které mohly přinést rozhodující branku. Tak to dorážel Rekonen před brankovištěm, ale nakonec poslal ten Kotouč mimo branku Marka Čiliaka. Tady to pak zkoušel Adamec. To byla asi největší šance Plzně v těch závěrečných 20 minutách. Ale Čiliak i s trochou štěstí tady zvládl zasáhnout. Na druhé straně málem Koblížek využil tohoto odrazu od zadního mantinelu k tomu, aby zatloukl puk za záda přemysťujícího se brankáře Svobody. Další dobrou příležitost měl pak také Jan Schleis, ale byl pouze vyrážečku brankáře Marka Čiliaka, který musel v oslabení řešit i další nepříjemné situace. Tak to třeba Petr Zámorský zkusil nahodit Kotouč do míst, kde čekal Krištofa Hrabíka. Ještě pálil Rekonen. Ale žádná z těch pozemských šancí se nakonec neujala. Jak už jsem říkal, v té minulé sezóně 21-22 hned tři remízy po 60 minutách v soubojích Brna a Plzně pouze jednou Plzeň ke konci roku 2021 dokázala porazit Kometu Brno poměrem 6-3. Tak se rozhodovalo ještě v té základní hrací době. Bychom měli hodnotit těch 60 minut a Kometa zvládla určitě lépe první třetinu, kterou ale nakonec paradoxně výsledkově prohrála. Od té doby víceméně plzeňští přebrali těže utkání do svých rukou, ale nakonec paradoxně zase oni museli dohánět náskok soupeře, který zařídili Vincour s Flekem. Přišla další rychlá odpověď Krištofa Hrabíka, jak jsme sami měli možnost vidět v tom sestřihu, tak i v té třetí třetině měli plzeňští hokejisté vítězství přece jenom blíže. Po čtyřech utkáních plzeňští neměli na svém kontě ani jeden bod. Nicméně v úterý zvládli souboj s Karlovými Vary, pak přivezli dvoubodovou výhru také z Liberce a je jisté, že budou bodovat i v tom souboji s brněnskou Kometou. Ale asi ani v Brně nebudou úplně nespokojení. S tímhle víkendem hra nad Hradcem Králové byla hodně cena. Nějaký ten bod určitě Kometa připíše i v tom dnešním zápase. Uvidíme tedy hru ve třech na obou stranách, uvidíme také, jaké typy hráčů nasadí oba dva trenéři do boje. Pro to nastavení samozřejmě dojde k nějaké změně v brance. Čiliak a Svoboda už jsou připraveni. V té první plzeňské trojici budou Schleis, Zámorský a
uvidíme, kdo k ním doskočí jako třetí. Vypadá to, že to bude Petr Kolítek. Na straně Brna rozehraje prodloužení, zdá se, Marek Hrbas s Lubošem Horkým a Janem Ščotkou. Tak dva obránci, jeden útočník, to nebývá úplně častá varianta. Pokud bychom měli někdy zacházet do extrému, tak to spíš vidíme v některých situacích tři útočníky a žádného obránce, ale aby někdo hrál situaci ve třech se dvěma obránci, to se opravdu jen tak nevidí. Uvidíme, jestli to tady Kometě Brno nakonec přinese ten kýžený bod navíc, nebo ne. Horký každopádně prohrál hazování. Plzeňští si mohou tu situaci v prodloužení rozehrát podle svého. Zámorský, po něm Schleiss. Se dostává do plošného pásma, stále Jan Schleiss, ale tohle ránu Čeliak dobře viděl a připisuje na své konto poměrně snadný zákrok. Další důležité boje, přece jenom hra ve třech je specifická v tom, že kdo vyhraje v hazování a má kotouč, může víceméně kralovat na ledové ploše. Kolítek ale tentokrát neuspěl a hrát můžou hosté. Hrbas. Tam Martin Zaťovič. Hrbas a Ščotka zůstávají dál na ledě. Zaťovič se zkouší posadit individuálně okolo Petra Zámorského. Hrbas. Ještě zůstal v útočném pásmu, ale jenom tak nahodil kotouč na mantinel, kterého sebral opět Petr Zámorský. Lobstrand byl tady jako první, ale nenašel Korítkovu hůl, který byl připravený z druhé vlny zakončovat tu akci podání Ludvíka Blomstranda. První minuta prodloužení ve třech už je za námi. Tím jsme neregistrovali nějakou velkou brankovou příležitost, uvidíme, co teď Blomstrand s Hrabíkem a tam také Budík. Opět švédský forward, který se rozjíždí do útočného pásma, ale výborně tam zasáhl Radek Kučeřík. Tak, hokejisté Komety se zatím s kotoučem moc často nepomazlili v průběhu tohoto prodloužení. Hrabík. Dlouhá přehrávka pro Budíka. Hodně opatrné prodloužení, ale Blomstrandová rána už byla nebezpečná. Protáhla Čiliaka, který stačil drážečkou zasáhnout. 3 minuty do konce toho nastaveného času. Pokud se v něm nerozhodne, přijdou ke slovu samostatné nájezdy. Ale vysvětlivuje mimo jiné také Tomáš Mertl. Dresu Brna Salinen, Koblížek a obraně Ščotka. Budík nevěděl, že plzeňští chtějí mít kotouč pod kontrolou, nechtějí ho předat soupeři a chtějí si vylevě počkat na nějakou akci, ale Salinen vystihl plzeňskou rozehrávku Ščotka. Šlo do velkého rizika, zastavil ho tam Budík, ale Mertl už se pak s ním neporozuměl v dalším pokračování akce. Rád proto může Tomi Salinen. Koblížek vybírá rychle, zostává se už do útočného pásma, stále Koblížek má velkou šanci a dává gól. Tak to byla skvělá individuální akce Radka Koblížka, který svým prvním gólem v této sezóně rozhoduje o tom, že Kometa Brno poveze jen té dlouhé cesty zpět do Brna. Budík navíc, Radek Koblížek se velmi odvážně rozjel do nitra plzeňské defenzivy a rozhoduje tento zápas, rozhoduje o tom, že bod navíc tady bere Kometa. To se zbavil Kaňáka a prudkou střelou ke vzdálnější tyči nakonec překonal brankáře Miroslava Svobodu. Takže pro Kometu cenné 2 body. Druhá výhra v rámci tohoto víkendu po vítězství 4-0 nad Hradcem Králové. Tady plzeňští berou s toho utkání jenom 1 bod, naopak Kometa Brno 2. My se samozřejmě ještě můžeme podívat na souhrn všech gólových momentů tohoto zápasu, kterých bylo dohromady celkem 7. Hokejisté Brna v prodloužení rozhodli hned z té první akce, z první střely na branku. Během té
třetí třetiny vyprodukovali všeho všude pouze 4 pokusy. Ale pojďme po stopách tohoto utkání. Nejprve přesilovku využil Petr Holík, pro něj to byl první gól v této sezóně. Pak ale dokázal prakticky okamžitě vyrovnat Tomáš Mertl. Uběhlo snad nějakých 37 vteřin a potenční se vrátili zpátky do hry. Pak navíc domácí využili přesilovku. Trefil se finský útočník Rekonen. Ranou z první, každopádně další přesilovou hru ve druhé třetině využila Kometa. Tomáš Vincour svým prvním kanadským bodem právě probíhajícím ročníku Tipsport Extraligy vyrovnal na 2-2. Pak Petr Holík našel Jakuba Fleka, který už měl situaci poměrně jednoduchou, tak to jenom uklízel kotouček vzdálenější tyči a Kometa zase dokázala to utkání otočit skóre na svou stranu, ale pouze na minutu a 2 vteřiny, protože důrazný Krištof Hrabík vybojoval v téhle mele před brankou Marka Čiliaka puk a dokázal ho rychle backendem zasunout za záda brněnského golmana. No a prodloužení nakonec rozhodla vlastně první nebezpečná brněnská akce. V čase 62:47 se rozjel Radek Koblížek do nitra plzeňské obrany a rozhodl o tom, že druhý bod z tohoto zápasu tady berou hokejisté Brna. Od nás je to v tuto chvíli všechno, za pozornost vám děkuje Radek Barkman a těším se brzy na slyšenou.